Takže čau lidi, vítáme vás u Path of Exile. Dneska výjimečně, já jsem tu s Retunem. Alias Retunko.sk. A proč jsme u hry Path of Exile? Protože... Bagr. Protože... Tuhle hru hrajem víc jak tévko a... a o dost. Jo, a kvůli týhle hře vlastně nebylo týden tévko. Je to fakt dobrá hra. Ano, je to free to play hra. A tohle suba je takový informačko gameplayový video. O, nový slovo. a... Co než dáš? Je to hrozně special hra. Ano. A je to hrozně special hra. Takže se všechno k tomu dá pojedat. Ano, takže ty informace máme za sebou, proč nebylo téhle týden a teď ta gameplayovní část. Tak to byla dorávne. informačko jiný čas. To bylo dlhé jako se vím, já jsem se tak počil při tom. Kokos má to někde sem zaport. No. No, takže tohle je free to play hra. Ano, a jak se děje, tak si můžete stěhnout. Ano. Dáme popisek do videa. Je to v open betě. Ano, a no, plná verze má být někdy až za rok. Víceméně. No, ale je to už teda sranda. To boží. A je to otvorená beta, či se tam iba zaregněte. A potom vám tam dá, abyste si stěhli hru. A stěhnete si hru. A veselé hrajete. Má to asi iba 5 giga, ale... A stojí to za to. Není to nějaké dlhé, podle mě. Ne. A o co v téhle hře jde? Jednoduše o zabíjení. A o ničení myšiček, jsem nevíc měl lak. Ano, a je to rozdělené na akty. Ano. Prej to bude každý mít... Každý akt má závěrečného bossa. Minimálně to prej hlavní bossa, který se vedlejší. Aktů prej minimálně, což je úžasné. Jediné minimum tu má asi príbeh, ktorý je fakt úžasný. Zobudí sa na pláži, lebo si stroskotal, prežil si iba ty a nejaký švín, ktorého zožere zombie. No jo, ste na ostrove trestanců. Ste trestanec. Takže celkem sa tu dá hrát za kolik? Za 6 postavičiek? No asi hej, tak ale ono, tie postavičky... No. Tie postavičky môžete hrať ako vy chcete, môžete hrať tanka, ktorý bude mať prútik a bude strchýlať. Áno, jediný rozdíl, co je v tých postavičkách, je, že vlastne začínate v iný časti stromu skillu. No ale něco si o tých postavičkách řekneme, takže vlastne postavička, za ktorú hraje Retun, je Shadow. Je to takovej hybrid mezi dexteritou a inteligencí. To vážně? Já to hraju iba na dexterity, čiže... potom tady máme, za koho hraju já, to je duelista. Někde jsem čít, že to je nejméně hraná postavička. A to je hybrid to mezi... postavička. Mezi dexteritou a strangí. Pak tu máme takovýho tanka, což je Maurder. Maruker, no on hrá... Tam máš na dexteritu, nie. Tam máš na strange. To je čistě strange. Čisto by sa malo ísť, ale máš tam aj druhú časť. Môžeš ísť aj na... Čo je to tá druhá časť? Proste ešte na nejakú inú časť a ja umieram a ja som umrel. Ty si čarovný. Hoď mi portál. Ty tam máš portál. Mám tam portál. Nebo nemáš tam portál. Je to ne. Počkaj, no. Nemám tam portál. Tak už ho tady máš. No, inak. To je teda čistě na strange. Pak a keď sa pozeráte na spely, tak nemusíte mať vôbec také ako my. Kvôli tomu, že spely... Počkej, k tomu si dostane, k tomu si dostane. Ano, a teď to tady rýchle zabije. Special hra. Ano. Je to sexy hra. Takže Maurder. Potom je tady Ranger. Ten je čistě na dextritu, to je lučišník, witchka. Čistě na inteligenci a pak je tady paladin nebo templář. Oh. Je tu paladin nebo templář? Templár, skôr, by som povedal. Pořád si byl tu gotik. No. Templář a ten je hybrid mezi strangí a inteligencí.
Tak. A ještě víčka. To jsem říkal, to je inteligence, čisto. Vážně? Mhm. Tak, a jak už Retum zmiňoval spely, tak spely jsou tady dělaný pomocí... special, jako všetko. ...pomocí gemů, což jsou takový šutry, dalo by se říct, který si vložíte do předmětů a vlastně můžete je využívat. Vlastně na každém předmětě má... Aha, já zase umím. Máte místa na ty gemy. Ano. Gemy se tady dělají do tří barev. Červená, modrá, zelená. Zelená je víc dexterity, červená víc strength a modrá je inteligence. Jsou tady útoční gemy a supportní gemy. Já to ukážu. Útoční gemy například tenhle, co mám, Lightning Strike. Což vlastně takhle praští do země a udělá blesk. A supportní je třeba Increased Critical Damage. A čeká, ono by se to mělo. A mě došla mana, aby jsem si mohl vyvolat zombíkou. Mám tady pro tebe klávy, jestli chceš. Ok, 17, od kolkého levela? No. Tak, gemy. A vlastně damage je tady rozdělený vlastně klasický. A máš level 30, potřebujem. Je tady klasicky rozdělený na Psychical Damage, což je vlastně základní mlátící damage. A pak je tu rozdělený na... Ty vole, jak se tomu nadává? A Magical Damage. No, víceméně ten. Ty vole, já si nespomenu. A čo myslíš? No ty... Elementární damage. Aha, elementární. A ten je vlastně rozdělený do... Tří. A vlastně elementary damage je tato trávka. Ano. Keď se z ní někdo prejde, tak spraví, že boom a spraví lávu. Ano, a vlastně... A tu si to můžeme ukázat? Nemůžeme, lebo nemám man. Ten elementární damage je vlastně rozdělený do tří škol, nebo do tří elementů. Vlastně led, což třeba tenhle ten spát ledu, dalo by se říct. Zabijeme. Potom oheň, což je třeba tato trapka. Boom. A... Alebo lad. A nebo blesky. Či ten si hovoril? A nějaká special helma, nechaj mi hu, ty buze. Okupat se mým bratrem. No. Ano. A vlastně... On mi rád tady... kradne zlaté věci. Ano. Moje práce. O, to je lepší jak moje. Ne, není. A vlastně... Co to dává? Já myslím to. Já... Nechci zničit můj vztah, nechci si zničit můj vztah těch scrollovým tam. No a já tady mám moc už, no snad to není slyšet. Budu, je do háje, tak. Oh. Já si myslím, že sem nemáme jíst. My se máme dostat do ďalšej onej. Takže, já tady asi budu takhle odbíhat zavírat dveře, protože můj bratr tady pořád probíhá. No a vlastně ještě jedna škola, nebo jeden ten element, který se povyšuje nad ostatní, a to je... Ty vole, mě to vypadlo. A to je chaos damage. Aha, no a to ještě doteraz nevím, co to znamená, co to znamená. Já taky, ale to je jedno. Tak, další věc, co tady je, hele, já z toho vezmu, když nechceš. Další věc, co je tady víceméně strašně dobře pořešený, a to jsou poťáky. Mhm. Takže vlastně poťáky, tady máte tři druhy. Na rychlost, životy a manu. A poťáky jsou tady... A potom jsou ještě one hybrid, ne? Na manu a životy. No, to jsi ještě nemal? Ne. Já jsem mal akurát smol, ale nepoužil jsem to, to je jedna, dvě věci, věc není. No, takže a poťáky jsou tady řešení, takže vy vlastně takhle třeba budete mít... Pacha, tu jsou asi dva já special. Já vymajím to na hoštrapu. Baci. No, vlastně tady to není řešený, že musíte se unatáhat strašně moc poťáků a zabírat se jak místo v inventáři. Tady ano. Si prostě poťák hodíte vlevo dolů na 1, 2, 3, 4, 5.
a vlastně ho třeba vypijete, já jsem ho teď vypil, a aby se mi znova regeneroval, tak musím prostě zabít nepřátele. Au, to byl blbej nápad. Nespravili jsme s tou věc méně recenziu. No tak proč ne, spím to bude hrát víc lidí. Rajabou. A vlastně, no, čím víc zabijíte, tím vlastně se vám doplňujou takový charges. A vlastně, abyste se mohli napít, jak spotřebujete třeba u tohohle lektvaru 10 charges. A maximum je 25. Jo? Takže já se napiju dvakrát, pak zase pár jich zmlátím a mám zase poťák. Což je velmi dobře udělaný. To se mi moc líbí. Bird, fucking bird. Přesně jsem to chtěl říct. Zase. Ach. A jsou tu barely. Ano, barely. Sudy. A nemáme jít sem do marketplace? Máme. Tak do marketplace. Však máme se dostat až na ten, no, tam ďalej. A tuto sprostu onu jsme hledali asi 20 minut. Ano. Možná i viac. Na druhé straně, takže. Každou uličku jsme prebehli 15krát. Tak na tu jednu. A můj scrollový dom. Kolikátky jsou tu levely? 29. Dobre. Tady musím často vypínat mikrák, protože tady mám nájezd rodičů. No, jinak. A potom tu máte ještě armor, ten je tu riešený. Máte tu tři druhy, jako keby. Aha. Máte tady klasický, no, máte tady energy armor, do pítralona, já umírám. Který je taky já chcípnul, pojďte portál, prosím. Počkaj, do killu, já chcípám, ne. já chcípám. Ty jsi půl. Já jsem krvácel a nestihl se to hodit. Fail. Čiže teraz to zase jdeme hledat. Tak jdi do toho mýho portálu. Oh, to máš Warren House, oh. A teraz to musíme najít. Zase jsem zachránil situaci. No, prostě... Kde jsme to išli, kuha? Já nevím. Nečkej, já půjdu tu dno. Takže je tady Energy Armor, což je vlastně tadyhle modrá, modrý průžek vedle vašeho života. Pak je tu klasický armor. A pak je tu Evasion Rating, což je vlastně úhybnost. Uh-huh. A prostě tak. Takže to je armor. A teď ten skill tree, který je tady, to není skill tree, to je skill jungle, to prostě. Jungle. Ano, tedy si řeknete, a tu tak velký skill jungle. Jenomže tohle, když to oddálíte, to je něco neuvěřitelného. Je tam extrémně a můžete, aj keď, můžete čokoliv z toho mať. Ano. Ale se tam musíte k tomu dostat. Ano. A vlastně na jejich oficiálních stránkách, na www.pathofxl.com si... Tam si můžete zvolit cestu. Jo, tam si to můžete naplánovat, ono vám to spočítá, kolik levelů potřebujete. Je to tam fajn poriešené. Ano, je to vlastně kdy... A je to od nezávislých vývojárů. To jsem ani nevěděl. Ehe. No a vlastně, když jste zkušenější hráč, tak si prostě můžete naplánovat tu cestu a jít jenom přímo tam a mít postavičku. No, lenže my to hráme. Ano. Tak amatérsky dokonale žije. Ano, my to prvýkrát prechádzame. A Alexander, ty si koľkátka level? 34,82%. A ja som 28, ale ja už mám druhý charakter, kvôli tomu, že ten prvý ma nebavil. Hral som Marudera, čisto Strange, na dual zbraň. Ale to rozsekáš každého a... Je to o ničem. Vlastně a pak ještě, když si vlastně vytvoříte char, tak si tam můžete dát buď hardcore, anebo default. A je to tady udělaný tak, že hardcore hrajete to samý, je to samozřejmě, když umřete, tak to není jako v ostatních hrách, že prostě umřete, je, přišel si o char, hahaha, zaujímavé. No, ale tady vlastně vás to hodí do defaultu klasicky, což si Když já jsem hardcore nehrál, udělám si postavičku, kdo budu hrát v hardcore. A v hardcore, když hrajete hardcore, dostáváte lepší věci a víc expu. Tuším, že oni oživli, pane bože! Já jsme tam přišli. Art statue, ne. Fucking statue. Ano.
Stefano, what are you doing here? Oni jsou rezistent vůči chaosu, no, tak je. Tak a teď bychom vlastně... Oh, já jsem zmrznul, nebože. A ještě jak jsme mluvili o těch elemental damage, tak když vlastně, nevím jestli, myslím, že v moc hrách to není, ale i nepřátelé vás můžou kritovat. Fakta. Když vlastně tady máte ten elemental damage, já mám třeba cold damage na zbraní, tak když dám kritický zásah, tak vlastně nepřítel zmrzne na kost moje. Ohnivej, když dáte kryt, tak začne hořet. Další, oni mají, myslím, že elektrický, když dáte kryt, tak má stun nebo paralýzu nějakou, byť si ale nejsem jistý. Myslím, že tak je. To oni mají to elektrické. On má nějaký special štít a pod, může robit to, co máš aj ty. Oh. Jak se to volá? Lighting? Jo, štít. ten nějaký... Aha, ale to je boss kua. To je boss? Je, yeah, jak jsme se k ním dostali. No to je jedno. A ještě jak je to tady řešený s mikrotransakcema? Jsou tady mikrotransakce, ale jsou tady udělaný dost dobře. Věci, které si za mikrotransakce můžete pořídit, jsou čistě vzhledový a vůbec... To máš, ne? Mm-hmm. To ani nevím. Vás nějak nezvýhodňuje. Můžete si koupit buď, že vaše postavička může tancovat, něco jako gesto. Ty kokos, já jsem umřel. Ty jsi trotlík. Takže zase chceš portál, víš? Uh-huh. Máš ho tady. No, můžete tady mít, že vaše postavička bude dělat různé gesta, takže například tancování, a já si tady jsem bez poťáků, bič. A já už jsem zase, sprav portál, ať můžem chodit portálem toho druhého. Mikrotransakce. Gesta, potom můžete mít právě jako vzhledy zbraní, že budou třeba, já nevím, svítit, nebo štít, bude to něco takovýhle podobné. A pak jsou tu peti, barrels, fucking barrels, který nic nedělají, naprosto nic, akorát je prostě můžete mít. Ty kokos, ono to bere damage jako svíňa, bacha, umíráš. Já vím, já jsem stejně chtěl umřít. Už bych s tím a však stačilo jít se sport a nemusel si umírat. Ale umřít je hezčí. Úplně. No a pak tam je balíček vlastně za $1000. To vážně? Aha, který vám dá nějaký věci a hlavně si můžete nadizajnovat nějakou svoji úplně úžasnou super zbraň. To vážně? Ano, dokonce i noč si takhle koupil balíček a je tam nočová zbraň. A to dokelu ona má i staty? To si nejsem jistý, ale myslím, že jo. A právě oni to vlastně, ta hra si strašně získala na streamech od různých youtuberů a tak. Oh, zabil si ho? Ano, nic z něj nepadlo, to si můžeš nechat. Vlastně na streamech a gameplayích, protože za tuším, že měsíc si 100 lidí koupilo ten balíček za 1000. A pak se... $1000? Za $1000, ano. Čo? A potom, když byly ty různý streamy a gameplay, tak si to za týden koupilo 100 lidí. Je super. Ty kokos, já jsem si rozklikol s tým. A umrel jsem kvůli tomu. Ano, a tu je to extrémně těžké. Ano, a hlavně na téhle hře dobrý, že je těžká. Je. Že si pak vzdává bacha na životy a tak podobně. A já jsem našel vchod do další tý a pochybuju, že... Počkaj, kde jsi? Asi půjdu do katakomb a divím se, že tady není waypoint. No takže o hře jsme, myslím, že řekli... Něco jsme dali dohromady. Aha. Takže... Vysvětlili jsme, proč jsme nehráli TF-ko. Ano. A... Přesně tak. A tady je waypoint, našli jsme ho. A kolko jsme... Našel si waypoint, kde je? Hen tam? Tady. He go. Ano. No, takže... To by bylo. Takže my se s váma asi rozloučíme. Tak pojďme ještě jednu tu onu a potom. Ok, tak ještě jdem do katakomb a pak se rozloučíme. Oh. Jo, jinak bychom ještě mohli představit gemy, co máme. Že? Nemuseli, lebo já jich mám tolko. Já jich mám fakt hrozně veľa. A nepoužívám jich.
Ale ukázat je můžeš. Pochlubit se můžeš. Tap, Ty tap, vole, já mám dva gemy, který si tap, nemůžu zlepšit, já jsem to ani nevěděl. Cheat. Išel si katakomb? Šel jsem katakomb. No, takže já používám, nebo mám gemy. Počkej, až budou nepřátelé. Taký, pardon. Jo, tady, takže já mám gem trapku, ohní, fire. Šlápni na to! Fucking Aha, to prima. mám a já. Šlápni na to, bum. Takže takovouhle trapku mám, potom A já mám... jsem ho donutil to používat. Ano, on mě to naučil používat. Pak takovejhle spát ledu. Potom takovejhle skok a dubnu mu na hlavu. Ten je úžasný, Ano. ten celý já. Ano, dělá to plošný damage a hrozně dobře se s tím zkracuje mapa. Aha, ako se to volá? Leap Slam. Potom mám Lightning Strike, což je taky hezký. Bum, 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 bum. Ale hrozně blbě se to ovládá. A pak mám gem, který vůbec nepoužívám, a to je ten štít. Zvyšuje vám armor a vlastně To když ty vám máš ho... iba hentie? Ještě nějaký. A když vám ho prolomí, tak bouchne. To a pak mám gem, který mám už, to je byl můj úplně první gem, a to je Dual Strike, který je boží, používám ho doteď, a pak ještě je Viper Strike, který dá Poison Damage. A já mám double strike. A teď Potom returnuješ svoje trapku. gemy. Toto. Padla omítka. Toto. Počkej, Vrták. jako se to volá. Whirling Blades. Hrozná Scream. bíjačusovka. Dobrá hra. Potom hra, game. Potom těchto šulínů. Oh yeah. Nedají se ovládat. A potom zombíkou. A dochází mi mana. Ano. Můžeš si vyčarovat troch. Oh Aha, yeah. ty má takovou armádu. A ještě mám double strike. Či dual strike. A ještě nějakou conversation, počkej, conversation trapku, to, že prehodí nepřítele na druhého. A jako, že je spolu, s tebou. Potom mám toto. Potom nějakou takovou debilinu, to nevím, co robí, frostbite. A prostě bude mít nad sebou nějaký blbý buff. A ještě do inventára pozrej. Detonator dead, ale to si nemám kam dať, či to ani nepoužívám. A to je asi všetko. OK. A jinak jsou tady ještě obchodování. Jop. Tak tady, jelikož jsme na Trestaneckém ostrově, tak by nám prachy byly k ničemu, tak se tady platí věcma. Pavouci, hnusný pavouci. Pavouci. Většinou jsou to orby, kterých je tady asi 20 druhů, každý dělá něco jiného. Hej, jsou například Orb of Transmutation. Aha. A To. tak pode mě. A kdo udělal ten vír? Nesnáším písky. A vlastně většinou dostáváte, já to nemám, prostě třeba Scroll of Wisdom, tak ten se skládá z 5 útržků. A většinou dostáváte ty útržky. A vlastně různými kombinacemi získáte různé věci. To by bylo asi k tomu. Nač proč plníme toto, keď to nemáme ani vonom? Co? Já nevím. Keď to nemáme ani v questě a je to vedlejší. To nevadí, já nevím. Aspoň za to získáme XP. Tak jo, to by pro toto video mohlo být všechno. My vám děkujem, že jste, jestli jste to shlédli až sem. Napište, stahuji Nic nepište. Path of Exile. Do pič, já jsem. Cípnul, hoď mi portál, prosím tě. Já jsem cípnul. Boha. Tak jo, takže děkujem za shlédnutí tohohle videa. A doufám, že si tuhle hru stáhnete. A taky zahrajete, protože tahle hra se to opravdu zaslouží. Na to, že je free to play, je úžasná a... Extrém brutal tutti frutti pro. Ano. Tak jo, takže se mějte. Čus. Bžum.